proč investovat do komodit? Musíte pochopit, že jak se rozděluje majetek na tři hromádky, tak teď se mi napadl nějaký monmot, že tisícovka v peněžence, o který neví manžel, má větší hodnotu než tisícovka, která je na společném účtě. To je samozřejmě nějaký sandovní pole. Nicméně investování do komodit znamená, že máte klidný spánek, protože představte si, že investujete do akcí. Ano, vím, že na nich můžete vydělat neskutečně procent, ale to plus může do rána být taky minus. A to u komodit není. To znamená komodity, teď se budu bavit třeba o diamantu, který 100 let se vyvíjí téměř stejně, má samozřejmě stoletý průměr, je neustále nahoru. V komoditách nezažijete nějaké dvouciferné číslo do plusu, ale nezažijete stav, že se ráno zbudíte a nemáte nic. A to je to zásadní, proč náš klient hledá komodity do zlata anebo do drahých kamenů, aby měl klidný spánek, a proto část majetku, říká se 15%, by měla být pro klidný spánek a pro budoucí děti v podstatě, nebo budoucí dědice, odložena v těchto komoditách.